co nepotřebujete, vnímáte mě? Když máte na stole něco, co nepotřebujete, tak si uděláte to. Přesně tak. Pokládám, že už si najdete na tom stroji, najdete, co je napsané. Já vám ukážu jen, jak to funguje. Takhle chytneš toast, stáhneš ho normálně jak na dotykovém mobilu, máte dotykové mobily. Takže kromě mě všichni. Jo? Chytíte takhle doprava a otevři a běžu to udáme. Super. Tam dáme vajíčka. Toastej. A my vezmeme tyto. Tak jak třeba mu, ať to nevysypete, jo? Dobrý. Kdo najde toast? Tak to usekejte. Tam do boží obrýka. Perfektní. Tak to se otevřu. Opatrně, vám trošku podám. Ještě jeden. Perfektní. A ještě potřebuju jednoho, ať si máčkne ten toast ještě jednou. Pojďte. Tak, stáhni do toho. Musíš to trošku cítit věc. Jde? No, prostě. Tak, dáváme 3. Párečky, kdo má? Tak, párečkaři, pojďte. Stačí, že na ně čukneš? A čukni do 6. Šampionky. Šampionky. Super. Tak, tady šampiony. Co? Tady takhle posuneš. Tady se ukážu. Tam máš jedné místo. Do toho se tak. Děkuju. A zavři. A jestli bofní. Takže z toho pěkně vydáme. A sázíme tam do kolejníku a tady tak pozor. Pozor, bude pálet, jo, takže pozor všichni. Dělej tam místo pěkně. V žádném případě si netvoky to, no, to snažím. A když se taky dejte to taky na nějaký talířek, jo? Každý si nalijete. Máte jich 83, jsem se dali se podívejte. Schválně.
chvíli vajíčka, tak si ještě dáme. Sladímu můžeme dát taky do pece zase, jo?